Čau, ahoj, já tě vítám u nového dílu ze hry Brawl Stars, dneska opět s Erikem. Čus. A dneska tu máme opět 4 megaboxy, takový menší opening, plus si s Erikem zahrajeme dua, kdy za každý win otevřu 1 megabox. Takže tu budou 4 viny, možná nějaký prohry, ale my už se vrháme do hry. S ním určitě prohry. OK, jsme ve hře. Já jsem pomalej. Jo, jsi hodně pomalej. Vidím Česku vlevo dole, zničíme to, máme tady na něho na středu bacha, dal jsem mu hit. A já tady mám Gaila, Nitu a ještě jednoho. Pek. Můj zabil. Oh shit. Máš tam Rozu a Nitu, Gaila a ne, Nitu. Ne. Což je, dobře, máme tu první prohlu. Sorry, já jsem dal exit, já se vezmu někoho jinýho. Vrháme se do druhé hry. Já jdu do lodi doleva. A my už jsme se chránili. Já tý čestce dám za 800 místo za 900. Tak to bych umřel. Je Bibi. Bibi. S Barlem. Kámo, já bych nerašoval ten střed reálně. Kámo, ten... Musíš zabít to. Musíš zabít to. Jo, dal jsem Bibině za 900. A vole, Barley mu ani prd! Cold. No, ten to zase odejde, kámo. To je furt pět týmu, kámo. Ten Barley mě hodně štve. Dostal damage! Je skoro mrtvej! Skoro mrtvej! Zvlášť. On takhle přežije, jo. No, bohužel. Jsem po tý bibině. Okej. Tak nejdu. Trošku navnedíme. Kámo, kroudí. Kámo, mě to chcípne, že říkám. Jsem tam měl. Proč jsou mé bomby úplně někde v prčecí? Nevím, každopádně... Kam zas jdeš? Jo, Dynamite, kámo! Jo, Dynamite je mrtvej. Daryl pushuje, Crow uskakuje, má tam koutíka. To vypadá, že na něj chcípne, já a jsem... A Crow je v pasi, op. Dobře. Pěkně jsem to hodil, kámo, pěkně jsem to hodil. Koutíku, umři, nice, jsme druhý. Minimum, kámo! Počkej. Jsme druhý! Minimum. Máme 8-bit a Jackie. Já zapomněl, že dávám, že můžu dávat přes jitr. Nice. Pěkně. Takže tuhle hru musím nejspíš potom. Máme ten 8-bit, jo. To vidím. Máme. Ty bomby ho. Kámo, pojď 8-bite, umři. Zdechni. Prosím. Nice. Jo! První vid dnešního videa, první megabox. Jdeme si ho rovnou otevřít. Tak, otevřeme si ho rozhodně z Battle Passu. Tak máme tu megabox za 65. tier. OK, tak co? Nic. Šestka. Nic. Šestka. To má gadget. No počkej. 10. Neklikej to, já si ti kouknu na profil, jestli tam máš 10 něco. Star pointů na PEM. Kolik normálně máš brawlerů? Nic tam nemáš. 12 star pointů na Dynamika, 20 na Jackie, nic tam 44 nemáš, na Rose, 60 na Gina. Jsem to říkal, gadget. A vy se zajímavý. To je takovej fígl, jestli neznáte, že když někdo otevře megabox nebo nějaký box a svítí mu tam něco a vy si mu kouknete na profil a bude tam nějaký nový brawler, tak tam má so pro toho novýho brawlera. Nebo nějaký prostě. Kámo. A pokud tam nic nemá, tak to nevadí, máme, no, máme ještě 3 pokusy, no, a my se vrhnáme do třetí hry. S tím nic neuděláš už. Kámo, reálně víš, kolik mi... Dobře. Ten surč má 500. Nehazej na něj, nebudu. Pěkně. To jsem měl dělat. Bum. Kámo, ona unikne, kámo, třeba o půl šandy. Šandy, co to má? Kámo, já to video nechci vypat. To proč je surč? No tak to seš reálně, kámo. Tak mi pojď pomoc, ne? Já jim tady nabíhám. Jo, aha. Tak já jí dám double kill. Pěkně jsem jim naběhnul, co? Double kill. Další? Kámo, dostávaj. Pěkně jsme jim. Sakra, beat. Já si nevšim. Jsme druhý, pěkně. Kámo, druhý. Nice. Kámo, já mám 15 power cube. To máš šelinu. Bum. Shit.
Nic. Ne. Pojď, šelem. Vezmi tam. Vezmi tam. Vezmi tam. Bý bacha. Máme je v koutě, máme je v koutě. No vole, tak pojď sem. Bý mrtvá. Mrtvá, plus, plus, to plus. To taková. Ona jde po tobě. Sr. Zapí, zapí. Kamo, bobot. Kamo, bobote, umři. Nice, nice, nice. Kill tu šelinu, ne toho bobota. No, ona mě zabije, ta bije, ale... Zabije. Na, bobot, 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 bobot. Ty seš... Ne, ne, kamo, ne. Ne. Druhý. Kámo, to se počítá nebo ne? Na další megabox tam mohl být, no škoda. Jdeme na čtvrtou hru. Dobře, tak ten bull je solidně v háji. Pojistíme se to, ne? Kámo, kolik mu zbylo? Prosím. Na ten dynamajk. Dynamajk mrtvý? Máš tam... Tak to si děláš srandu, kámo, ale... Oni mají 14. Tak to si děláš srandu, co mám dělat? Zap toho... Eggbita. Jsme druhý nebo třetí? Jsme druhý. Jo? Třetí, kámo. Ale nula. Nula. Nula, dobrý, nula, dobrý. Sorry, já jsem dal exit. Tak jo, a my jdeme na pátou hru. Yes. Jo, pokud tak do půl hodiny, jelikož je zima, neotevřeme ty boxy, tak si ho otevřeme na konci videa. Jenom tak, abyste pak nepsali do komentářů: hej, vy jste podváděli, vy jste si je otevřeli. Ne, ne, ne. Prosím. Jo, jo. Joj, kámo, nemohl jsi mi to říct dřív? Já jsem o něm nevěděl. Kámo, já jsem čuměl do kamery. Já jsem čuměl do kamery. Kámo. To je tvoje vina. Tuto hru tam dát nemůžu. Tak jo, máme tu šestou hru. No, tak tohle taky pěkně na první start. Máme tu jednu čestku. Kámo, se 2000. Což je hodně smutný, máme tady druhou čestku. Což je furt hodně smutný. A máme tady Mortise, který dostal pěknou pídu. Koukej se, ho, Roza. Pum. Proč jsem jí naběh? Proč jsi? Proč jsem jí naběh? Já myslel, že to kámo... Nice, mrtvá. Já jsem reálně myslel, že to backupne, když má tak málo HP. Ale ne, ona to musela vošnout. Kámo, dnešní hráči. Tak, jeden power cubek, druhý, třetí, tak to je solidní respawn. Nebudu ti getat, tak to čeknem druhou stranu. Tady někdo bude stopro. Bobot, kámo. Počkáme si tady, počkáme si tady. Nás vidí v křoví, ale myslím. Jo, aha, on tam je ten bobot, aha. To za 4000, solidní dávka. Kámo? Jsme druhý, nevím jak, ale jsme druhý. Oni mají 12. Yeah. Jo, jo, dostává, dostává bídu, kámo. Strašnou bídu dostává. Tref se. Čelej. Jo, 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 no. Jsme první, máme to druhý win. Po, kámo, 8 minutách. Nice. Yes. Tak jo, máme tu druhý megabox z Battle Passu. Tady již poslední, takže co pak nám tam bavne? Nic. Pětka. Hele, coiny dobrý, Daryl, Maxka, Nita, Tara a prosím, a tam je Spike. Darle. Hro, děkuju a my se vrháme dát třetí win do sedmé hry. OK, jaký máme spawn? Dost bídnej. Ten je dobrý. Kámo, jakoby... Jakoby tři... Jako čtyři, není to špatný, ale mohlo to být reálně lepší. Šalina. Vidím Jesse, pod náma. Hovno dostanu. Tak jo, bum, bum, bum. Ta Jesse na nic nedostala. Jo, už dostala za litr. Nice. Za další dva litry. A bum. To mě... Surč, tam si nic nedáš. Jo, tak dobře použil Becherek. Kámo, to byl solidně použitý gadget. To není gadget. Ale... Frank. Reálně, ta hra... Jasně! Ošit, ošit, ošit. Já jsem jí trefil jednou. On tam prostě bude kempit.
Ne. Drej, nechoď pro ty pavry. Seš, no dobrý. Bacha, jde potom Surgeovi, v sace. Jde po Surgeovi. Hle, Shelly. Honzo. To je. Shelly, nahoře, vpravo. Jamo. Tady je někde nahoře je široký plán. Jo, aha, ona šla do zóny. Běž tam, máš víc HP. Ale já se nevyklubu ven. Vyklubeš. Pojď, já tě tady jistím. Kámo, to mě jistíš dobře. Reálně, kámo. To byl, tam je někde Soč, myslím. Jo, tady je, kámo. Oh shit, tak to nechceš potkat. To reálně nechceš potkat. Tady je Surge, kámo, pojď. A tady je Jackie zavřená. Tady je Surge. A tam je Jackie zavřená robotem, ale. A tady je Surge 13. Surge mrtvé, ta je mrtvá. Jackie taky mrtvá, bacha. Tak, to vypadá hodně na něj. Ne. Ani druhý. Nice. To bylo chytrý, hej. Tomuhle se říká komba. Tomuhle se říká kurva komba. No tak kámo, jakoby... Jako... Zdrej, on tam tať, ne! Zdrej, nechím ho. Jde. Ale tady je ta Jackie. Pohore. Jsme druhý, kámo. Ale nemáme nulu, máme plus 7. Tak jo. Třetí win jsme nezískali. Ale dobrý, druhý místo je taky. To máme osmou hru. Čekal jsem to kratší reálně, ale dobře. Tak dobře. Tohle je pěkně na prd start. Jo, je to hodně na prd start. Jdem na střed. OK, máme aha, tu Sprouta, no tak kámo, odsud odkázem. Tady je jedna bedna. Protože... Na středu je jedna bedna. Kámo, a teď mě teda vidí. Je nejhorší, kámo, Brawler. Aha, nice. Dobrý pátý nice. Místo. Nice. Hele, zatím se mi to líbí. To jo. Kámo. Sorry. To jsme tady do rána tímhle tempem. Obej dobrý. Na osmou hru bychom to už vyhrát mohli. To je osmá hra, jo. Jo, už je to osmá hra. Tak jo, mám tu čestku. Ty to máš taky čestku. Boom. Máme dva power cube hnedka ze startu. Já damagenu dynamika. Trefím to do zdi. Damagenu dynamika. On to mě hodí. Damagenu dynamika. A ty tam fajtíš se Sproutem. Dobrý, Sproutem. Já tady mám Bula. Já mám robota. Bull minus 2 litry. Kámo, ten Bull má 600 HP. Já nechci nic říkat, jo, ale celkem seš na středu. Jo. Takhle chceš pomoct, jako? Dej tomu hit. Trošku ho nadamžu. Kámo, ten dynamik dostal do štru. Nice. Hej, máme to hodně dobře rozehraný. Další na ní. Zabil jsem Broka. Debičnul jsem Barleyho. Hele, tam je B. Vidím. Ale bacha na toho. Ten není v pasti, ta B je v pasti. Tady je Bull. Jo, je. Tady je Bull a B. Kámo, tady je Brock schovaný. Bum. Tak jo. Kámo, furt 4 týmy, že jo? Pěkně. Můžu se říkají komu. O, double kill! Kámo, prosím, slow motion. Díky. Tak jo, a máme tu poslední tým, což je... Brock a... Já si ji nechám, počkej. Necháme si ho. Tohle je vítězná hra. Kurva, počkej. No tohle je hodně výhra. A koukej, gadget. Ne, kámo. Mohli jsme mít nejvíc pavrů. Ale je to třetí win, hej. Máme tu třetí win. Konečně. Takže tu je máme... Teď to otevřu, jo. Megabox za 11 000 pohárku. Po 20 minutách. Nice. Takže... Prd. Pětka, škoda. Pojď powerpointy na Spikea. Nic jinýho nepotřebuji powerpointy na Spikea. Ale 400 tokenů. 400 double tokenů. Hej, neříkám nic, je to skvělý. Tak a doufám, že my se vrháme do poslední hry.
protože jinak to asi nevydech. Jej! Štěstí, že máš tak dobrýho toho. Jo, spolu. Mám dobrého kamaráda. Ještě ten čtvrtý bys mohl vzít, co? Ty jo, kokos! Jo, ty kokos, ten... tohle nevidím rád, kámo. Jakoby... Jsem spolne, kámo, to je fakt skvělý. Neřeknu, kdyby měl mít power cube, ale on má zásadně víc power cube. Ne, on má víc power cube, než má. Počkej, hej, Shelina tady. Mrtvá. Tady tak někdo. Tam je Jackie. Jo, pojď. Ta Jackie se nechala zamrazit. Jo, mám tu Jackie, kámo, 10, pojď, poslední hra, prosím, poslední hra tohohle videa, už tu hra mám po krk. Nice. Jo, poslední hra tohohle videa, konečně. Takže tu máme, po 9 hrách, tu máme skóre 3 megaboxů. A jdeme si otevřít ten čtvrtý, akorát máme dilema, jelikož já musím na něco dát těch 200 powerpointů. Tak to je na Spike, když to tak chceš. Ale zase tam můžu dát těch 500, co mám v Battle Passu. Takže, to vidím, že to padne buď na Gina nebo na B. A co na Max? Jelikož Gina mám... velice rád, tak mu těch 200 powerpointů daruju a otevíráme megabox za 12 000 pohárku, kde nic nebude. Jo, máš pravdu. Kámo, prosím, aspoň těch 50 powerpointů na Spike'a. Prd. 37 na růži. A 200 na motokenu. Kámo, to byl ten nejhorší opening, co jsem zatím udělal, i když mám jenom 2 videa. OK? Takový rovnou to. Si dáme těch 500 powerpointů na mého milého Spike'a, tudíž už mu chybí jenom 50 starpointů na to, aby byl na poweru 9 a mohl jsem na něj získat star powerku. Každopádně tohle do tohohle videa všechno. Já díky, že jste se dívali, díky Rinovi, že mě tady potahal, ale spíš já potahal jeho. Ne, to není. Každopádně vy do komentáře napište, jestli chcete sérii z Brawl Stars, rád ji pro vás natočím. K tomu hoďte like, hoďte odběr, zaklidněte si zvoneček a nezapomeňte žádný nový video z Minecraftu nebo z Brawlu. A my se s váma loučíme. Ahoj. Čau.